Paulího je nějaká lehčí. Mojí něco navíc, aby se to vyrovnalo. Chodíš si někdy zaplavat? Jo, párkrát jsem byl na pláži. Když jsem znal pár chlapů, co si s paničkama vyrazili k jezeru. Dali si pár piv, trochu se pobavili a pak si jeden šel zaplavat. Doplaval do prostřed jezera, kde zjistil, že mu došla pára a nemůže se vrátit. Začal volat o pomoc. Ten druhý chlapík, to byl dobrý plavec, skočil do jezera a chtěl kamaráda dotáhnout na břeh. Ale ten první chlap, co nepoznal, že na tu hloubku nemá, spanikařil. Popadnul ho za krk a oba zmizeli pod hladinou a už se nevynořili. Pauli je tvůj kamarád a já vím, že jsi mu odaný a toho si vážím. Ale jeho účty už mi nikdy neplať.